měli vystoupit Mariánky. Bohužel Mariánky, jak už jsem říkala, tady nejsou, ale kdyby nám na konci programu jsme měli dojem, že nám tady něco chybí, já si myslím, že bychom mohli tady z přítomných Mariánek, Marušek, Marií a nevím, jak ještě jinak pomenovat, mohli udělat sbor a klidně si to tady zaspívat i sami. Já jsem druhým jménem také Marie. Co by to bylo za program slováckého krůžku Charvačané, abych nezarecitovala nějakou z básní místního poety Zdenka Šmídy. Právě nám tady vznikl prostor a Zdenek nejenže veršuje pro ty, kdo má narozeniny, kdo slaví svatbu, křtiny nebo cokoliv jiného, on dokonce zveršuje návod na použití jakékoliv věci. A tak zveršoval návod na teflonovou pánvici, kterou darovali spolupracovníkovi, takže teď si poslechněte tento návod. Tu máš od nás skvělý dárek, teflonovou pánvicu. Doufám, že ji oceníš, každý si ji totiž chválí, můžeš na ní smažit párek, hodí se i na pizzu, ani řízky nepřipálí. Není však jenom na žrádlo, skvěle se s ní pracuje, k neckám hodí se ti jako pádlo, z diet zlato rýžuje. V domácnosti nahradí ti lopatu i kladivo, hodí se na sypký matroš, na vodu i na pivo. I ve sportu po celý rok budou po ní zháňky, v létě na tenis či baseball, v zimě nahradí ti sáňky. Všem poslouží mámě, dětem, vnoučatům i prodědu, co by prostředek výchovný i svolávač k obědu. Užij si ji ve zdraví, ať s ní dlouho vydržíš. Až už nebudeš moc chodit, bude se ti také hodit. U zadku i coba žanta pěkně si ji přidržíš. A já už na jeviště vítám samotného autora tohoto návodu, Zdeňka Šmídu, s jeho pěveckou partnerkou, paní Lenkou Žurkovou. Je to osvědčená pěvecká dvojice. Mně už připadají jak Simonová s Vladimem. A od nich uslyšíme písničku Ej nad pálbu, vyšla hvězdička.